Splníme si přání, budeme pro sebe jediní. Cizí kroky neuslyšíš, dřív než se probudíš. Hudební formace Shadow Quartet, dětský pěvecký sbor Krásenka při základní škole Tvrdonice, folková legenda Jaroslav Samson Lenk a především Petr Bende s kapelou. Přesně takové výživné hudební menu nabídl o poslední adventní sobotě vánoční koncert, s kterým do tvrdonické Sokolovny zavítal právě úspěšný zpěvák a muzikant Petr Bende. Rádi spolu nad rádem, jednou jak táci. Zpěvák Petr Bende si Tvrdonice vybral jako jednu ze zastávek v rámci jubilejního 20. ročníku vánočního Acoustic Tour, které bylo letos navíc spojeno i s křestem nové desky Restart. Program proto sliboval opravdu nabitou show. To turné letos má 20. V podstatě ten program se nikdy neopakoval. Mám zase opět samozřejmě svoji věrnou kapelu, tady jsem vždycky. Letos vystoupí ještě Shadow Quartet, což je takové netradiční spojení čtyřech kluků, housle, violončelo, harmonika, kontrabas, mají zápis Guinnessovy knihy rekordů, takže obohatí ten program zase úplně jiným směrem, že každý rok to měníme. Jaroslav Samson Lenk jako hlavní host, folkový bard a folková legenda, který vlastně je pro mě takovým trošku uzavřeným kruhem, protože jsem kdysi v roce 96 poprvé na Portě vystupoval s kytarou. No a samozřejmě energie, vánoční koledy, naše vlastní písničky a pěvecký sbor tady z Tvrdonic, který vlastně díky našim vánočním koncertu byl založen. Já jsem ho pojmenoval kdysi, minulý rok Krásenka a fungují dál a jsou úžasní. Tak já mám Petra hrozně ráda, vždycky jako když jedu s mamkou v autě, tak si většinou tu jeho písničku zesilím v rádiu, protože to hrozně ráda poslouchám a jsem hrozně ráda, že s ním teďko můžu zpívat se sborem a je to pro mě veliká čest. No já jsem se na to vystoupení těšil a tréma ani na ní. No jo, mám rád jeho písničky a když hraje v rádiu jeho písnička, tak si to taky zesilím. Letošní sezóna vánočních koncertů Petra Bende je sice už 20., přesto ale i tentokrát s originálním programem plným netradičních spojení. Já rád spojuju netradiční hudební styly, ať už vzniklo kdysi před lety vlastně spojení s cymbálovou muzikou Grajcar, se kterým hrajeme s mojí kapelou vlastně v tom složení 13 roku taky pohromadě. Letos Shadow Quartet, minulý rok to byl velký big band. Samozřejmě už přemýšlím něco, co bude příští rok, ale je to o tom, že muzika je o radosti. A já vždycky rád něco nabízím, překvapuju ty lidi a dneska jsme třeba propojili akustickou muziku, že ryze akustický koncert, samozřejmě všichni by viděli svíčky, nechali by to tak, jak to běží, leží a běží, ale my jsme vzali obrovskou LED stěnu, kterou máme za námi, ta je 10x3 metry a uděláme k tomu vlastně moderní vlastně vizualizace, což je spojení toho starého klasického gro, kytary, klasických nástrojů versus vlastně digitální nový svět. A bez uření. Vždyť víš, co chci říct, sami jsme. Přestože se Petr Bende snaží na svých koncertech nabídnout publiku vždycky něco nového, jsou písničky, bez kterých by to prostě a jednoduše nikdy nešlo. Nikdy jsme nevyjali vlastně z programu Píseň Hvězda, což je vánoční skladba moje, kterou jsem před těma 20 lety napsal, že jsme neměli žádnou vlastní vánoční skladbu. Tak ta je vždycky, každý rok. Navíc ještě zpívá sbor, takže já se vždycky na to těším. A nechybí skladby jako Nadhoru svítá, Anděl perutí mák, takové ty moje singlovky, které byly na první desce. A nesmí samozřejmě taky chybět vánoční koledy, klasické vánoční.
vánoční koledy, které teda upravujeme do různých stylů. Že mi vždycky vadilo, jak ty koledy byly takové trošku unilé, takové pomalé, že jsme se snažili prostě do toho dávat zahrát i tam v reggae, tam někde v jazzu a hrajeme si s nima. Každý rok teda děláme jiné, ale třeba Pásťovce Valaši, nesem vám noviny, ty hrajeme každý rok, že mám rád hrozně. Pásťovce Valaši, si betlémském salaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom, pojďte. V loni jsem byla a moc se mě to líbilo, tak jsem si to nenechala ujít ani tento rok. Já si myslím, že ten koncert, který vlastně tady proběhl minulý rok, tak určitě měl něco do sebe, že ten ohlas u těch diváků nebo u těch návštěvníků, co tady byl, že ta spokojenost a nadšení z toho byla. Jo? Takže jsme se rozhodli pro to, toho Petra znovu pozvat. A já si myslím, že zas opravdu do teďka, co vidíme, si myslím, že můžeme být spokojení. A stejně jako většina muzikantů, i Petr Bende má svůj talisman, který ho vždy vyprovodí na pódium a nic tajemného v tom rozhodně není. Moje kytara. Já jsem si teda minulý rok zkusil být víc zpěvákem, ale jak člověk vlastně je s tou kytarou srostlý, tak mě se líp prostě zpívá, nejsem takový ten klasický zpěvák, který potřebuje jakoby volnost, jaké dýchání, když já, když mám kytaru, tak to celé funguje nějak dohromady. Takže kytara letos, já mám ve sbírce, nejsem ten klasický sběratel kytar, ale doma jich mám asi 18, letos mám 3 úplně nové, které by byly postaveny vlastně na míru, takže se těším na jejich nový zvuky a vlastně je to pro mě inspirace. S kytarou není srostlý jen muzikant Petr Bende, ale také Jaroslav Samson Lenk. Známý folkový bard byl nejen hlavním hostem Petrova letošního vánočního Acoustic Tour, ale také kmotrem nové desky s názvem Restart. Tak já ti desko přeju, ať doletíš co nejdál. Děkuji za slova. Jaroslav Samson Lenk. Petr Bende tak nabité tvrdonické sokolovně kromě osvědčených hitů nabídl právě i několik písniček z nové desky. No a protože i muzikanti jsou jen lidé z masa a kostí, tak i Petr Bende prozradil, že už se moc těší na vánoční svátky a teplo rodinného krbu. Těším se, až děti si rozbalí dárečky, se na to těší taky. A pro mě Vánoce s dětma jsou úplně ty nejhezčí, který jako jsem za celý život vlastně prožil. A vzpomínám jako dítě, že prostě když jsem byl malý, tak nádhera, scházela se celá rodina, všichni strýčkové, tety, prostě brácha, vlastně bylo to parádní. Ale to se těším ještě, že budu, minulý rok jsme to započali poprvé s mými dvěma syny vařit rybí polívku. To jsme si dali fakt jako chlapskou záležitost. Takže na to se těším strašně moc, jinak to je naprostá klasika. Yeah.